how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. Byla to nejkrásnější noc v mém životě. A pro mě ta nejkrásnější první noc. Nesmím tě ztratit, miláčku. Nás dva nic nerozdělí, lásko moje. Tolik tě potřebuju. Miluju tě. Miluju tě. Bernardo! Bernardo! Pane, co se děje? Připrav mi auto. Ano. A dvou hlavněvou pušku. Půjdete na lov, pane? Ano. A hlavu toho zatraceného šoféra si pak pověsím do salu. Ahoj, tati. Jidářský polibek. Cože? Nic, no nic. Musíme si promluvit. Až na pohřbu. Na jakém pohřbu? Kdo umřel? Ještě nikdo, ale brzy zemře. Ty zůstaneš tady doma. A až se vrátím, promluvím si s tebou. Slečno Viktorie, varujte prosím vás Rockyho, musíte mu zavolat, váš otec ho šel ulovit. A Rockyho? Rychle, slečno, pospěšte si. On to ví, odhalil nás. Říkám, že si Rockyho hlavu pověsí do salonu. Běžte za ním, běžte, hned mu zavolat. Kabumerang, kabumerang. Dávej pozor, když ho házíš, on se mrška vždycky vrátí. Kabumerang, kabumerang. Dávej pozor, když ho házíš, on se mrška vrátí zpět. Vzpomínám, že jako dítě bumerang jsem si vzal, kolikrát jsem tehdy schytal, je těžko vyčítat. Když svět znám, jak své boty, vím, že život bývá pes. Když bumerang zpátky letí, nikdy se mu nevyhneš. A bumerang, a bumerang. To není možné, to není možné. Kde ten Ivo Kruci může být? Já to nechápu. Nevím, kde je. Dneska nepřišel do práce. Je to prezident společnosti, Andreo. Jak to, že nevíš, kde ho máš hledat? Uklidni se, Pablo, a nekřič na mě. Moje chyba to není. Na tebe se nezlobím. Mám vztek na Iva. A ty to víš, dobře ano, to víš. Ale řveš na mě. Prostě mi to uklouzlo. Pablo, mohl bys na chvilku. Pojď sem. Co se děje? Já chci vědět, co se děje. Vysvětli mi to, proč si na ní tak hrozně zval. Ona to jenom slízla za Iva. Ale proč? Povídej. Protože zmizel. Klidně si zmizí, měli jsme jít na stavbu a on se vypaří. Chováš se jako blázen, o nic nejde, je to hloupost, Pablo. Ať je to hloupost nebo ne, na radě ředitelů ho zničím. Roznesu ho na kopitech. A ty mi pomůžeš. Ne, já se do toho plést nebudu, to je mezi tebou a tvým bratrancem. Mě z toho vynech. Nemůžu tě z toho vynechat. Jsi firemní právník, nevyhýbej se. Dobře, pracuju tady a snažím se řešit pracovní záležitosti. Tohle je osobní, vyřeš si to sám. Hele, víc tebou, nechal bych si to ještě projít hlavou. Jestli nejsi na mé straně, bude lepší, když odejdeš. Když rezignuješ. To nesmíte, pane. Ale musím. Nedělejte ne, to. Ne, nemám to dělat, ale udělám to. Ne, prosím, pust mě, nebo pověsit tvoji hlavu hned vedle té jeho. Tak si vyber. To je snadná volba, pane, věř. Nenech mou dceru odejít z domu, rozumíš? Nebo za sebe neručím. Neručím. V tomhle domě se všichni zbláznili. Všichni. Bernardo. Co se děje? Nemůžu ho sehnat, pořád volám, ale nikdo to nebere. Zkuste to znovu, musíte ho varovat. Volala jsem snad tisíckrát, nikdo to nebere, ten telefon musí mít poruchu. Co budeme dělat? Vy nic, já tam zajdu. Je mi líto, slečno. Dle příkazu vašeho otce zůstanete doma. Mohla bych vám něco říct? Ano, jistě. Uhni, pitomče! Jestli si to přejete, počkejte. Počkejte, kam to jdete? Zůstanete tady. Okamžitě mě pusťte, Bernardo, pusťte mě, nepustím vás, nikam nepustíte. Pusťte mě! Chceš slyšet, jak jeli Torinos v Německu? No, to na mysli Nürburgring v 69. roce. Jo. Dobře, 84 hodin od 20. do 24. srpna. Byli tam tři Torinos, pamatujete? Jistě. Pamatujete si, kdo vedl tým mechaniků? Kdo? Kouzelník Alta Gracia. Vážně, to byl kouzelník. Ano, Torinos byly bílé. Všechny byly bílé. No, tři týmy. Všechny a pamatujete si, kdo jel za tým číslo jedna? Kdo pak? Fangio. Di Palma. A Carmelo Dalbato.
Vzpomínáte? Těm potom odešli světla a oni narazili do hrazení, no, že to tak, tak bylo. Tak. A za druhý tým jeli Busteiro, Perkins a Rodriguez Canet. Ano, co? Pane, ano. Ti do cíle nedojeli. A za tým číslo 3 to byli Larry, Copello a Cacito Franco. Tak. Že jo, tím se podařilo do cíle dojet. Odkud tohle všechno vlastně víš? Před několika dny jsem byl v Azul. A tam tohle zná každý Pepe. Tak proč jsem ti to vyprávěl? A je můj. Tolik jsem o tom sněl. Nemůžu uvěřit, že se to doopravdy stalo. Hm? Co jsi cítil? Strach. Strach? Z toho, že umřu štěstí. Z toho, že ta noc skončí. Ona skončila, milý. Ale ty jsi se mnou. Nebyl to jen sen. Jsi můj a miluju tě. Neslyšela jsi něco o Mili? Včera večer odešla, ani nám nezavolala. Chudinka malá. Asi je na tom špatně. Jaká pak chudinka, prosím tě? Já si nemyslím, že je na tom špatně. Ale já ano. Proč tohle to říkáš? Ty to nevíš. Ne. Nakoukla jsem před chvilkou do Blondiákova pokoje Drahoušku a jeho postel je netknutá. On tady v noci taky nebyl, určitě byli někde spolu. Hned podezíráš z toho nejhoršího? Docela by mě zajímalo, co si myslíš. Co si myslím? Já to vím, Glorie. Jedna a jedna jsou dvě. Koho tady probíráte, děvčata? Nikoho. Nikoho. Něco povídáme. Neříkejte opravdu nikoho? Ale kdybyste náhodou věděli něco o Mili, taky bych se to ráda dozvěděla. Ne, já o ní nic nevím. Ty ano, Lino? Já? Nic mi neřekla tobě, jo? Ne, ne, nic. Vy se divíte na dvě chudý kostelní myši, jako jste vy dvě, naše milionářka z Vysoka kašle. Co to meleš? Podívej, Mili by se na mě nikdy v životě nevykašlala, rozumíš mi? O, jasně. A navíc není milionářka. Takže vám to neřekla, Drahouškové. Co nám neřekla? Že připravila paní Angeliku o veškerý majetek. Nechala tu ubohou starou paní bez halíře. Zloděj! Zloděj! Nekřičte, člověče, kde je? Kde je? Kde je? Stojím přece přímo před váma. Co to plácáte? Jde mi o něj. Říkám vám, že jsem tady. Kusy prosušenky a vy mě chcete okrást. Já vás nechci okrást, chci ho provrtat. Vy prodáváte vrtačky? Ne! Ne! Má pušku na mohlku, přišel mě zastřelit. Tak tam nechoď, zůstaň tady, nebo je po tobě. Ale on zabije pana Pepeho. A to nevadí. Ten už je starý. Chtěl bych tu zůstat navždycky. A proč ne? Krásnější noc jsem nikdy nezažila. Ani já ne. Vážně. Ale... Já vím, ale musíme se vrátit. Co řekneme doma? Řekneme, že tě šíleně miluju, že jsi teď ta nejšťastnější žena pod sluncem, že se budeme brzy brát, že budeme moc šťastní. Ne, nemůžeme jim to říct. Udělali.